Opět provázena krásnými cestami. Bohužel tady v tom dnešním počasí mají trošku stíženou úlohu, ale máme tady Martina Vlčka a Pavla Šajdu. Mám zde měsíc překvapení, letošní a světové šampionátu, takže jim přejeme hodně zdaru.
Kubery, Martin Loček a Pavel Švajda. Ty dokončili soutěž. No a jestli Martin Loček byl